Většina z nás asi ví, jaký je to vysvětlovat rodičům, babičce, dědovi, že Counter-Strike prostě nejde stopnout a když už jste ten matchmaking zapnuli, tak ho potřebujete i dohrát. Oldřich Nový, aka PR, je profesionální hráč, který nedávno podepsal novou smlouvu, a to v zahraničním týmu Mouse NXT, což je asi nejlepší akademie tým v celé Evropě. Z tohohle toho týmu vyšli profesionální hráči, jako je třeba Torshi, jako je JDC, Suhy, mám pocit, že dokonce i Dexter a spousta dalších. Samozřejmě, že k tomuto rozhovoru mělo potřebu vyjádřit se spousta lidí, včetně profesionálních Čecháčků, kteří o e-sportu nemají ani páru, ale mají přece svůj skvělej názor. Pojďme si přečíst, co tady říkají v komentářích. DVTV citují některé úryvky z jeho celého rozhovoru, na ten se můžete podívat, odkaz na ní dávám do popisku. PR říká, je to splněný sen, s týmem trénuji 7 hodin denně, určitě se u toho i zapotím, hráč musí dodržovat disciplínu a být v kondici. Říká 16-letý Oldřich Nový, který je profesionální hráč počítačové hry Counter-Strike Global Offensive, brzo CS2. Musel jsem pozastavit studium, ale určitě mám v plánu střední školu dodělat. Záleží, jak se mi bude dařit. Rodiče mi řekli, že nechtějí bránit v mém snu a podporují mě, dodává. To je docela důležitá věc a tohle je ten kontroverzní statement, který tady samozřejmě všechny v komentářích rozčaroval. Zaškrtl jsem si, že chci vidět všechny komentáře. Vidíte, že jich je tady 495 1300 reakcí. Pojďme se na to podívat. Samozřejmě tam budou i nějaký pozitivní, ale většina si myslím, že bude totální hate. Janka píše: miluju lidi, kteří se vyjadřují k věcem, kterým absolutně nerozumí. Tyhle komentáře jsou lepší než ranní kafe. Protože Janka je člověk, který mi tohle to i posílal, že se na to musím podívat, já jsem byl jako kámo, tak tohle, to je videokontent. Martin, za to ty rozumíš všemu. Okay. Když se něčeho zastane, má to 46 lajků, tak tady dostane hejt na zpátek. To jsem nikdy neřekl, ale jsem extrémně tolerantní k novým věcem, dobře. Bananides tady píše. Bananides, což je český komentátor, moderátor, Bůh ví co všechno, píše. Líbí se mi, jak se dokážeme rozčilovat nad tím, že cizí člověk se jde za svým a snaží se prorazit v odvětví, ve kterém je považován za talent. A nejlepší jsou ti, kteří by jej za to i fyzicky trestali. WTF prostě. Kdyby se tu psalo o fotbalistovi, tak každý bude řešit hlavně to, proč takový rozdílový hráč už nedostává šance někde ve Fortuna lize. Veliká pravda. 469 lajků, tak tento absolutně hitnul. Jenom prostě rozdíl v tom, jak česká společnost vnímá e-sport a jak vnímá fotbal. Fotbalu všichni fandíme, přece všichni jsme v tom největší hvězdy, nejlepší trenéři, všichni tomu rozumíme, ale e-sportu. No, kamaráde, e-sport to je velký špatný, to je metla lidstva, horší než alkohol. Furt ale musí myslet na to, že je to práce na daleko delší dobu. Musí mít nějaký přehled a hlavně finanční gramotnost a s tím, co vydělá, pracovat rozumně. Já jako rodič bych určitě nebyl proti, ale taky bych nechtěl, aby moje dítě znalo jen hry. Samozřejmě, to je rozumný přístup. Musíš to nějakým způsobem balancovat, musíš kontrolovat, co to dítě dělá a musíš ho naučit, že ty peníze, které se vydělá. Na co byste utratili celou výplatu v 16 letech? Dostanete 30 000 měsíčně na účet, bydlíte u rodičů, tím pádem prakticky všechno z toho můžete šetřit. To je na rodičích, aby vás naučili s těma penězma potom zacházet. Nikdo neříká, že je nutné znát jen hry, nebo že vzdělání je k ničemu, stejně jako všude jinde. Mám pocit, že tady tahle konverzace je relativně dost intelektuální a že dává smysl, což znamená, že se pojďme posunout na nějaký ty víc spicy a pikantní věci, které jsou úplně bullshit. Proč ne, ať si každý vydělává v tom, v čem je dobrý, a pokud to baví a naplňuje, jen do toho. Dnešní doba je v tomto super. Skvělý, to co tady říká Oťas, 47 lajků, souhlasím s tím. Kuba Jeřábek píše: Counter-Strike se taky dá hrát vždy, ale ambice dobrá a vyjadřuje se k tomu, že školu si může dodělat vždycky. No, nemáš úplně pravdu, kámo. Counter-Strike se nedá hrát vždy. Teď je mu 16 let a snaží se využít toho, že je mladý. Školu můžeš vyloženě jako Jager klidně udělat až dospělosti, prostě v 50 letech dodělat si střední, vysokou, úplně cokoliv můžeš i v pokročilém věku. Counter-Strike pravděpodobně po 30 už jako neuspěješ. Pokud nebudeš profesionální hráč teď, nevyužiješ od těch svých 15 let do dejme tomu 35 let tady tohleto okno, tak pak už se mezi těma novýma nechytíš. Teď je ta příležitost se dostat na tu špičku a později už se to dohnat nedá. Kuba je evidentně člověk, který absolutně neví, co to znamená, ale zjevně s ním 88 lidí souhlasí, což absolutně nechápu, jo. Jiří Clarence Gabriel se s tím moc neštval a prostě mu odepsal nedá. Edita mu to tady docela dobře vysvětlila. Dá, ale už ne na špičkové úrovni. Je prokázáno, že cca po 23. roce jde výkon tak rychle dolů, že už nemůžete mladým konkurovat. Jedná se o biologické stárnutí oka a sluchu. Reakce jsou pomalejší, bohužel to ani zdaleka není srovnatelné s hokejem, tenisem nebo fotbalem. Takže pokud je tam dobrý, držím mu palce. Školy nejsou důležité, pokud nechce být soudce nebo lékař. Studovat může i po ukončení téhle kariéry, pokud mu to bude dávat smysl. Yes, jednoduše vyřešený argument jeho tady, který ani vlastně není, tohle to není žádný argument, smazaný ze stolu. Veronika Borisková píše: úžasní rodiče, nevím, jestli to myslí ironicky, každopádně yes, souhlasím, podporujou svoje dítě v tom, co baví a v tom, čem evidentně ten talent má, tak se ho snaží rozvíjet. Mě opravdu baví, jak Čech to názor i na věci, kterým očividně vůbec nerozumí. Tady je najednou odborníků na e-sport, i když před 5 minutami ještě vlastně netušili, co slovo e-sport znamená. Ale aspoň, že tady lidi píšou to slovo e-sport správně, takže se všema malýma písmenama jako normální
slovo, pokud není. Na začátku věty samozřejmě. Doba se změnila od mládí a profesionální hraní taky. Dneska mají lidi možnost živit se i streamováním her, tvorbou herních analýz na YouTube a mnohem více. E-sport se samozřejmě taky velice rozrostl, ale už to není jediná možnost, jak si vydělat hraním. Navíc vzdělávání v Česku je na dost mizerné úrovni, takže si myslím, že o nic nepřichází. Well, o tom vzdělávání se můžeme bavit dál, ale nemyslím si, že je to téma do tohoto videa. Taky držím palce. No, škola se dá dodělat vždycky, to je sice pravda. Otázka je, jestli pak bude vůle. Ale obecně se mi líbí takový lidé, co si jdou za svým bez ohledu na konvence. Jen čas ukáže, jestli to byla dobrá nebo špatná volba, čili držím palce. Vojto Liško, dávám taktéž palec. Skvělý komentář. Ve vší slušnosti a pokoře lidi, co nechápou, že se dají vydělat peníze i jinak, než říct ano pane, udělám to pane, tohle nikdy nepochopí. E-gaming je docela vydřený cash. Jak jsme se bavili o tom, že lidi ví, jak psát slovo e-sport? Tohle prosím ne. Ne, jakože e-mezera pomlčka mezera gaming. Je docela vydřený cash, časově náročnější jak osmička u pásu nebo v kancelu. Jo, a taky asi stokrát lépe placený. Fakt, ale měli by se naučit, jak se píše e-sport. Držím palce, ale je mnohem lepší dodělat to hned. Pak nebude vůle a čas. Jaké máte vzdělání? Ten profík v Counter-Strike. Well, na tuhle tu otázku, jaké máte vzdělání, je potom otázka, v jakém seš oboru. Někde se na tohle to vůbec, ale vůbec neptaj. To je první věc. Druhá věc je, pokud to bude dodělávat teď, tak je velká pravděpodobnost, že by kompletně tu svoji kariéru a všechen potenciál, který teďka má, dostat se na tu špičku promrhal a nikdy by se tam nedostal, takže by profík v Counter-Strike nikdy nebyl. Takže je zase potřeba zvážit, jestli jako takenout ten risk a dodělávat to teď, anebo jít all in a věnovat se naplno tomu, co chceš. Školu dodělat, profi gameři jsou v 25 letech staří a odepsaní přesně z důvodu toho, že je nahradili mladější. Jaký já býval, si je skiller, dneska si mě namažil na chleba i blbý boti. Tohle to by o sobě řeklo 90% lidí, kteří sledují tohleto video. By the way, pokud si o sobě myslíš, že jsi CS skiller, dej odběr, prosím, snažím se hitnout 100 000 odběratelů a moc mi to pomůže. Pravda je taková, že pokud by se mu teď, je mu 16, tak pokud by se mu v 18 podařilo podepsat v nějakém tier 1 týmu a do svých 25 let vyhrál tier 1 CSko, tak dost možná bude mít vyděláno na život. Pokud s těma penězma dobře vynaloží, a tak bude docela jako ready, nebo bude mít velice slušný kapitál, aby pak už začal třeba vlastní podnikání, nebo to dal všechno právě zpátky do toho vzdělání a mohl si nějakým způsobem slušně rozjet život i potom s těma penězma, co si vydělá. Takže tak. Abyste neřekli, že si ty čísla absolutně vymýšlím, tak tady mám pro příklad Robse, který hraje za Face. Je mu 23 let, což znamená, že pořád ještě před tou jejich hranicí, kterou tady zmiňovali v komentářích, je 25 let. A ten si za svoji kariéru vydělal něco kolem 1 200 000 dolarů, což vychází na zhruba 27 milionů korun. Do toho se nepočítá jeho výplata, takže řekněme, že mu připočítám relativně malou výplatu, tak mu připočteme, že vydělal za svoje období, co hraje, 30 milionů korun, což když si vezmeme průměrnou českou mzdu, jako 40 tisíc, zaokrouhlil jsem to, je to kolem téhleté částky, 40 tisíc korun měsíčně, tak to vychází, že vydělal 750 měsíčních platů. A to ve 23 letech. Což vychází na 62 let, což znamená, že on už vydělal 62 let průměrný český mzdy, což znamená, že teď by teoreticky jako mohl jít do důchodu. Takže jo, jak říkám, i kdyby PR do 25 let hrál a byl dobrý v CSku, tak je úplně v pohodě a nemusí řešit, co bude v životě dělat dál, pokud bude trošku dobře hospodařit. Tohle jsou věci, které nechápu a jdou mimo mě, prostě stará generace, ale moc borcovi přeji, ať si splní svůj sen a je šťastný. To je krásný. S tou školou má nový pravdu. Koukněte se na takovou Simonu Krajnovou. Základka a kam to dotáhla a čím starší, tím bude hanbatější a za jaké prachy. Kámo, popravdě nemám ponětí, kdo je tenhle ten člověk, kdo je tato žena, takže jako F, nevím, kdo to je. Sorry. Prej, takhle se buduje ta bezuhlíková Evropa, vy žabaři. Zůstáváte prostě doma za kompem. Dobrý, hrát střílečky je fajn, ale za mě ten kluk nic neumí a může si vydělávat, kolik chce, palec dolů. Proč to neděláš taky? Kdyby každej mohl vydělávat, kolik chce, a přitom nic neumět, nepotřeboval by k tomu nic umět, tak by to dělal asi každej, ne? Což znamená, že něco ho musí oddělit od těchto zbytků, kteří taky nic neumí. Že by to bylo třeba to, že on něco umí? Možná? Zamyslel bych se nad tím, že možná třeba něco umí. Třeba hrát líp než 99,9% lidí na téhle planetě. Proč nás neživí Pokémon Go? Ale Pokémon Go jsou snad nějaký turnaj, mám pocit. V 16 mu ještě nedochází, jak prostoruchý to je, možná mu to nedojde nikdy. Pokud o svém synu
synovi budu vědět, že moc bystrý a talentovaný není na nic, budu moc rád, že se uplatní alespoň v tom, že bude dělat pif-paf v počítačové hře a brát za to tedy peníze. Kámo, to je prostě, jak kdyby totálně zlikvidoval jeho člověka, odsoudil prostě 16-letýho kluka, že nic neumí a proto střílí. Co to je za bullshit? Určitě lepší než fetovat, ale jako hlavní job, protože to je full-time job, to pro 16-letýho kluka jak moc dobrý nevidím. Úplně stejně vidím i vrcholové sporty. Prostě podle mě moc brzká ztráta dětství. Makat bude celý život a pak možná bude litovat, že si dětství víc neužil. Problém je, že jeho dětství nebo to, co on dělá s kamarádama, to, co ho baví, je hraní Counter-Strike. On dělá to, co je zábava. Ztráta dětství je, když obětováváš zábavu za nějakou práci nebo za nějaký peníze, ale on získává peníze, což ho určitě se vsadím, že ho strašně baví. A zároveň hraje svoji oblíbenou hru, on se baví, pro něj je to práce i zábava. A Joshiho deníček mu na to odpovídá, že ještě 2 roky a bude brát 500 000 měsíčně za main roster mouse. Velká pravda. Tyhle honihůlky jsou pro společnost super důležitý, asi jako parkovací brzda na ponorce. Tenhle ten komentář má jako velkou hodnotu, silnou myšlenku, argument a dává 100% smysl. To víš jo, a klopa tě taky berou vždy. No hlavně tebe, pane Martine, takže podle mě tam jsi jako ready. Tak jako profesionálního sportovce běhání v kolečku nebo šachisty sezení u šachovnice. Taky nerozumím, proč to lidi baví sledovat, ale logika je stejná a funguje to. Přesně tak. Aspoň někdo používá mozek a logiku. Pro boha jen ať to nedávají do televize, to tady bude plno hráčů a kdo bude dělat něco smysluplného pro společnost. Ty rodiče bych dala na ospod za vědomé schvalování a podporování závislosti. Za pár let bude potřeba psychiatra. Já budu potřebovat psychiatra. Místo, aby běhal za holkama a s kámoši hrál fotbal, tak sedí doma a čumí do počítače. Fajn. A co když karpály nebo zánět spojivek? Tak je v prdeli a skončil. Prachy se rozkutálí a bude nikdo s ničím. Jo, stejně tak jako když si fotbalista na 3x zlomí nohu, tak je v prdeli. Jako to máš úplně všude. Stejně tak jako týpek, který pracuje manuálně rukama za pásem, když si zlomí obě ruce, tak bude v háji. Stejně jako člověk, který dělá úplně cokoliv, si zlomí páteř a bude do smrti na volejčku. Jako wow. Kdo by to byl čekal? Rostislav Konopa. Já mu jako ředitel školy fandím, protože škola není důležitá. Tečka. What? Co to je za komentář? Ředitel školy právě řekl, že škola není důležitá. Důležité jsou dovednosti, schopnosti a rozhled. Ovšem, stále jsem přesvědčen, že učitelé inspirují. Proto je škola unikátní prostředí. Nevím, jaký učitele má on na svojí škole, nicméně je hodně málo učitelů, kteří inspirují. Hodně málo. Bohužel, takovýhle učitelé jsou velice vzácní a řekl bych až skoro vyhnulý, neexistující. To už je opravdu debilita, čeho se ještě nedočkáme. Jo, již vidím, jak se k té škole bude později vracet. Za chvíli mu bude 18 a pro ty, co hraje, ho vymění. A bude mít krásné základní vzdělání. Není důvod vyměňovat hráče v akademii. Pokud se vyměňují hráči v Counter-Strikeových akademiích, tak je to většinou čistě za účelem, že je posouváš o level výš, což je z tier 2 scény na tier 1 scénu, kde si reálně, stejně jak psal Joshi dřív, může vydělat třeba 500 000 měsíčně a hrát o největší peníze na světě. Takže pokud ho vymění, dobře pro něj. Eva nebeská, je možná nebeská, ale bohužel k tomuhle tomu tématu nebo tímto tématem moc políbená není. Odkaz na rozhovor s PR máte v popisu videa a mějte se hezky. Ahoj.